Ty, zloději, ty loupežníku! Ten pán je loupežník, že jo? Potkám vaši služku a ona říká, že u vás v domě je loupežník. Prej, to je loupežník. No, bať. Tam uvnitř. Prej, tu máte nějakýho loupežníka. Tam uvnitř. Láska je přece ta nejhlubší. Ne, ta nejhlubší čára je život. Ale kdybych vám sevřel ruku, nebolí? Nebolí. Jste ještě mladý. No tím hůř. Co pak je mládí omluva nebo přednost? Mládí je právě chyba, mládí je nemrav. Rád káže, je strašně starostlivý, něčemu nerozumí a proto se do všeho plete. Mládí se musí zlomit. Moje? Nebo její? Cože? Ale pravý pán domů je číslo 3. Je to Fanka. Jak to víte? Vím všechno. Něco takového chtít brát do domu. Však já to povím mamince. Nemáte srdce. A ona rozum. To je ženská. Bych nechtěl. S muskejma nic není. Dejď. Já to znám. Chcete ho nechat zastřelit? Dejď, je to zločinec. Vykáží. No, počkej. Dostal ji? Já nevím. Škoda, takový krásný utěrky. Nač vojáci? No, na loupežníka. Aha, takhle vy na mě. Řekni, jednala bys dnes jinak, utekla bys. Nečekala bys, no řekni, prosím, řekni. Já nejsem rozumná. Chtěl jsem říct si dobrý den. A nekřič. Jsem loupežník a dej mi políbení. Ale za bílýho dne? Kdybych tu měl židli. Ty nemůžeš. Kdybych tu měl jen židli. To je škoda, že už je konec. Nechte ho už! Pomožte mě!